Oče, Lobka Kornelová je nám 9 let. Já bydlím s tatínkem ve Vídni a já s maminkou v Mnichově a povíme vám náš příběh. Začalo to tak, že jsme se poznali v Sýbůhné dveře. Přišlo nám to divné, že jsme se tak podobné. Poznali nás podle oblečení a účesu. Měli jsme přezdívky. Já jsem se jmenovala Copatá a Luisa Kudrnatá. A tak jsme se poznali a začali jsme mluvit o narozeninách a o rodičích. Máme stejný narozeniny 14. října a jak jsme zjistili, máme i společné rodiče. Když jsme zjistili, že jsme dvojčata, zatoužili jsme poznat svoje rodiče, které jsme tolik let neviděli. Řekli jsme si, co děláme doma a vyměnili jsme si. Snažili jsme se, aby to maminka a tatínek nezjistili. Když maminka záměru zjistila, zavolala tatínkovi a všechno to řekla. Prvně jí nevěřil, ale potom ano. A tak jsme jeli do Vídně za tatínkem a Zenitkou. Když se rodiče uviděli po tolika letech, znovu si do sebe zamilovali. Tatínek chodil s Irenou, ale srdce ho táhlo k naší mamince a tak se s Irenou rozešel. Bylo 14. října a měli jsme 10. narozeniny a dostali jsme 2 dorty. Narozeniny skončily a rodiče mě přihlásili do jiné školy, do školy Kvíze. Jsme šťastné a maminka a tatínek se mají rádi.